V dnešním videu se podíváme na dílo, které má ty nejoriginálnější sexuální metafory z celé české literární tvorby. Mluvím samozřejmě o díle Ostře sledované vlaky od Bohumila Hrabala. Ahoj, já jsem Francis a vítejte na Online učiteli. Dříve než se dostaneme k dílu, tak si jako vždy představíme jeho autora. Video je zároveň rozděleno do kapitol, takže můžete volně přeskakovat. Bohumil Hrabal se stal přední postavou české literatury na konci 20. století díky svému excelentnímu vypravěčskému talentu, který mu vynesl mezinárodní uznání. Od roku 1963 se začal věnovat psaní. Po událostech roku 1968 mu bylo dočasně zakázáno publikovat a tak jeho díla byla distribuována tajně nebo v zahraničí. Jeho dílo, které navazuje na vypravěčskou tradici Jaroslava Haška, zachycuje různé aspekty života, včetně dětství, okupace, života v Praze a na venkově. Jeho postavy jsou prostí lidé s neobvyklými povahami, kteří se často vyskytují v groteskních situacích. Hrabalova tvorba je charakterizována silným jazykem a jeho díla jsou často sfilmována, například Postřižiny, Slavnosti sněženek nebo Obsluhoval jsem anglického krále. Uděláme to na šípkové omáčce. Se zelím! Se zelím! Se šípkou! Se zelím! Se šípkou! Jeho krátké prózy se vyznačují hovorovým stylem, který podává obraz obyčejného člověka bez patosu. Ironie, humor a detailní popisy tvoří čtenářsky přitažlivý prostor, kde se střídá hospodský hovor s filozofickými myšlenkami a lidovými moudry. V jeho díle je jasný prvek autobiografičnosti, protože hojně čerpal z autentických životních zkušeností. To zas bude v álejích na blito. Jeho nejznámější díla jsou Ostře sledované vlaky, Postřižiny, Městečko, kde se zastavil čas, Slavnosti sněženek, Obsluhoval jsem anglického krále a Příliš hlučná samota. Jaký je literárně historický kontext díla? Nacházíme se v období české prózy druhé poloviny 20. století, tedy před rokem 1968 a invazí vojsk Varšavské smlouvy. Dalšími autory tvořícími v tomto období jsou Václav Kaplický a jeho dílo Kladivo na čarodějnice, dále je to Jan Odčenášek s dílem Romeo, Julie a tma, Josef Škvorecký a jeho tankový prapor, anebo také Milan Kundera s dílem Žert. Pojďme nyní na rozbor díla. Literárním druhem se jedná o epiku a literárním žánrem se jedná o novelu. Děj se odehrává v roce 1945 v okolí malé železniční stanice v Kostomlatech nad Labem. Dílo je psáno v ich formě, jazyk díla je převážně spisovný, ovšem objevují se i slova zastaralá, jako například slovo konduktérka, nespisovné výrazy jako prdeláč, ceckounek nebo fofrovat, a také nějaká německá slova. Kompozice díla je chronologická s retrospektivními prvky, kdy hlavní hrdina vzpomíná na své sexuální neúspěchy a také na to, jak si následně pokusil vzít život. Podívejme se na hlavní postavy díla. Hlavní postavou díla je Miloš Hrma. Je to mladý výpravčí na železniční stanici, je to citlivý hoch, který se potýká se svým trápením v sexuálním životě a nedostatkem zkušeností. Dále je to Ladislav Hubička, výpravčí a kolega Miloše, je známý svým pestrým a úspěšným milostným životem, například s mladou telegrafistkou Zdeničkou Svatou. Dále uvedu přednostu stanice, je to přísný a hrdý přednosta místní železniční stanice, který většinu svého volného času tráví v holubníku, kde se stará o své holuby, které miluje nade vše. Dále je to Zdenička Svatá, to je telegrafistka, které výpravčí Hubička orazítkoval zadek německými razítky při milostných hrádkách. Dále tady máme Mášu, což je Milošova přítelkyně, a na závěr uvedu Viktoriu Frey, což je krásná Rakušanka, která přinesla Hubičkovi výbušniny ke zneškodnění jednoho ostře sledovaného vlaku a Miloš s ní zažije svůj první milostný zážitek. Tak a konečně se dostáváme ke stručnému obsahu díla. Než začneme, tak pokud byste mě chtěli jakkoliv podpořit, tak můžete udělat odběrem, lajkem anebo na mém Patreonu. Děj se odehrává v okolí malé železniční stanice v roce 1945. Stanicí denně projíždí několik takzvaně ostře sledovaných vojenských německých transportů, ostře sledovaných vlaků. Hlavní hrdina, mladý Miloš Hrma, který po 3měsíční absenci kvůli poranění, které si sám způsobil kvůli nevydařenému prvnímu milostnému zážitku se svou přítelkyní Mášou, opět nastupuje do práce na stanici v Kostomlatech. Při jeho návratu se řeší menší incident, kdy Milošův kolega, výpravčí Hubička, při noční službě prožil intimní chvíle s telegrafistkou Zdeničkou Svatou a otiskl jí úředními razítky zadek, čehož si všimla dívčina matka.
Tuto záležitost přijíždí vyřešit dopravní inspektor. Nakonec se rozhodnou zahájit s Hubičkou disciplinární řízení za hanobení němčiny, státního jazyka, protože na razítku byly německé nápisy. Stanicí často projíždějí vlaky naložené těžkými zbraněmi, vojáky a utrápenými zvířaty, což Miloše velmi zarmucuje. I přesto, že jako většina Čechů nenáviděl Němce, tak si uvědomuje, že zranění a utrápení vojáci jsou také lidské bytosti. Hubička se dozví, že za pár dní projede stanicí další ostře sledovaný transport, tentokrát naložený střelivem. Dostane nápad, že by tento vlak mohl jednoduše odpálit, podobně jako to dělají partizáni. Celý plán sdělí Milošovi, který s ním souhlasí. Druhý den na stanici přichází Máša, kvůli které si Miloš tehdy podřezal žíly. Máša mu sděluje, že se mohou spolu pozítří zkusit znovu pomilovat. Miloš souhlasí, ovšem má z toho obavy. Chce si dokázat svou mužnost a získat předtím nějaké zkušenosti. A proto se rozhodne požádat paní Přednostovou, aby ho zasvětila do sexuálního života. Ta ho však v rozpacích odmítne kvůli svému vysokému věku. Další příležitost se mu naskytne s Viktorií Frey, odbojářkou, která Hubičkovi přinese zbraň a časovanou výbušninu, aby mohl vyhodit vlak do povětří. Viktorie projeví Milošovi náklonost a pomilují se spolu. Přetrhnou přitom panu Přednostovi jeho kanape. Z tohoto zážitku je Miloš tak nadšený, že je přesvědčen o úspěchu plánované noční akce. Hubička je ovšem rozrušený a bledý. Přesto se plán realizuje. Hubička zařídí zpomalení vlaku na semaforu. Miloš vyšplhá na semafor, aby hodil nálož na vlak plný střeliva. To se mu sice podaří, ale německý voják hlídkující na vagónu je svědkem jeho činu a oba na sebe vystřelí. Miloš je zasažen do hrudníku a voják do břicha. Oba spadnou a skutálí se vedle sebe. Milošovi je vojáka líto a tak jej rychle připraví o život, aby netrpěl. V dáli se ozve obrovský výbuch vlaku. Ve svých posledních okamžicích si Miloš uvědomuje hrůzy války a nevinné oběti a přemítá o lidskosti i v nepřátelství. Miloš umírá spolu s Němcem, do poslední chvíle drží německého vojáka za ruku a opakuje mu slova vlakvedoucího, který v ten den přivezl zbědované Němce od Drážďan. Říkal jim, měli jste zůstat sedět doma na prdeli. Ostře sledované vlaky vám můžu plně doporučit. Knížka je to krátká, vtipná a mě osobně zaujaly nevšední příběhy obyčejných lidí, které se dějí v popředí velkých událostí, jako je právě druhá světová válka. Některé metafory, dialogy a nevšední slova jsou vážně originální a zasmějete se u nich. Doufám, že se vám video líbilo a dozvěděli jste se něco zajímavého. Díky a uvidíme se u dalšího videa.